Čau, tak pro porovnání si uděláme teďkon opening 10 beden na CSGO Opening Simulator a uvidíme, jestli budeme mít stejný úspěch nebo ještě lepší, než jsme měli v reálu za reální peníze. Tak uvidíme. Takže bude to úplně stejný počet beden. 10 beden. Zatím to je teda bída, ale ten Atlas mi taky padnul. Samozřejmě je tam rozdíl v tom, asi co může padnout nebo tak, takže nějaký to procento úspěchu, nevím, kde je vyšší, jestli v reálu nebo na tady tom simulátoru. Zatím jsem teda těžce v mínusu. Pátá bedna a ani fialová věc. Všechno modrý. Biolejk mi taky padnul zatím. Jsem 13 centů. Zatím se krásně držíme nejvíc od 34 centů. Ano, opět biolík. Tak je to super. A asi mu nám předtím padnul. Atlas, opět Atlas. Ano, ani fialová to nebude, tady to by bylo docela dost asi. Kolik za ní je? Minimálně 4,46. Osmá bedna. A zatím zisk hrubej 1,24. Devátá, desátá bedna, poslední. Ano, opět na závěr Spectre N249. Takže peníze, které na to padly tady v tom simulátoru, 32 dolarů a zisk je 1,48 dolarů. Tak to je krásné. Takže jsem rád, že v reálu to dopadlo mnohem líp. A že se velká část vkladu vrátila zpátky. Tak třeba někdy příště zase u nějaký porovnávačky a otvíračky. Tak zatím, čau.